Hluk motorových pil, drtiče větví a dalších strojů se rozléhá parkem Hrabák v Mostě. Lokalita na okraji města se mění v příjemnou odpočinkovou zónu. Technické služby tam vloni začaly s úpravami prostranství, s prořezávkou tam pokračují i letos. Proměna je více než patrná. Momentálně navazujeme na činnosti, které jsme začali už v loňském roce, to znamená děláme zdravotní prořezy toho, co je tady kolem nás a vyřezáváme náletové dřeviny. Loni pracovníci technických služeb upravili přibližně 10 000 metrů čtverečních v parku Hrabák. Letos jsme stihli už udělat 12 000 metrů čtverečních a na letošní rok máme celkem naplánováno zhruba 30 000 metrů čtverečních. Cíl je jasný. Udělat z lesoparku vzniklého na výsypce bývalého hnědouhelného lomu Hrabák příjemné a čisté místo, kam budou Mostečané chodit rádi na procházky nebo třeba sportovat. Důvody jsou jednoznačné. Chceme, aby tento prostor byl velmi podobný tomu, co máme uprostřed města, to znamená park Šibeník. Aby byl průchozí, aby nebyl zdrojem černých skládek a příležitostí třeba pro nevítané ubytování bezdomovců. Práce se provádějí postupně od vstupních schodů směrem k takzvanému cirkus placu. Štěpka se vrací zpět do přírody, pařezy se frézují dálkově řízeným robotem, aby znovu neobrůstaly. Mimochodem, stroj dokáže používat na 20 různých druhů nářadí a pracoval již při úpravách Šibeníku. Technické služby budou na Hrabáku pokračovat na jeho vylepšení i v dalších letech.